C4 frakce je základní surovina pro výrobu butadienu a rafinátu 1. Butadien je základním komponentem pro výrobu syntetického kaučuku a dále se v podniku využívá pro výrobu ABS pryskyřice a kapalných kaučuků. 60 až 70% výroby zůstává v podniku. Zbytek, přibližně 30%, se vyváží do zahraničí. Kapacita jednotky je postavena na roční zpracování 210 000 tun surové C4 frakce. Při koncentraci butadienu 44% obsaženém v C4 frakci představuje toto množství 90 000 tun vyrobeného butadienu ročně. Tato kapacita není plně využívána. Průměrná výroba za poslední dva roky byla přibližně 60 000 tun ročně. Surová C4 frakce je kapalný plyn obsahující uhlovodíky. Dováží se zhruba ze 2/3 z Chemopetrolu Litvínov a z 1/3 ze Slovnaftu Bratislava. Z Litvínova je expedován do kaučuku produktovodem, podzemním potrubím. Ze Slovnaftu Bratislava je C4 frakce dopravována v tlakových cisternách. Výrobna butadienu byla postavena v 78. roce a byla postavena prakticky z nutnosti odstavení starých výrob butadienu z lihu a výroba butadienu CU Solema. Tato výrobna byla postavena podle nejmodernější technologie licenzora Nippon Zeon z Japonska a jako dodavatelská firma, inženýrská firma, tuto výrobnu postavila firma Lurgi z Německa. Od té doby prošla výrobna nějakou modernizací? Ano, v 86. roce byla provedena intenzifikace výroby, kde její kapacita se zvedla o 25%.